Také se vám nelíbí, kolik vyděláváte? Máte jen jeden úvazek a jeden plat? Ahoj, Hroste! Ahoj, Gáby! Dámy a pánové, vyzkoušejte náš speciální dolínek. Funkce a platy kumuluje. Náměstek pro dopravu, poslanec, šéf podvýboru pro kosmonautiku. Dohromady je to 208 tisíc korun českých měsíčně. To vše dolínek. Wow, to je úžasné. Wow. Ano, vysaje jako nic. Pořiďte si ho ještě dnes a získáte navíc podvodníka v akci. A k němu sadu lobbystů a dva náhradní sáčky zdarma. Všichni sají spolehlivě. Zavolej. Čtyři roky vás bráníme před těmi, co vysávají Prahu. Slibů a reklam od nich teď uslyšíte spoustu. S vaší pomocí chceme řídit město s čistým štítem.